Vítejte u dalšího dílu Alzatechu. Ať už sportujete pro radost či ze zdravotních důvodů, je vždy dobré vědět, jak na tom v průběhu dané činnosti jste. Proto jsme se rozhodli otestovat několik levnějších fitness náramků a vybrat ty nejlepší. Na úvod bych řekl, že získané údaje jsme porovnávali s náramkem Samsung Gear Fit 2 Pro, který sloužil jakožto výchozí bod. Jakékoliv odchylky se počítají od tohoto náramku. Pojďme si tedy jednotlivé náramky představit. Jako první zde máme náramek Honor Band 3. Tělo je plastové a má rozměry přibližně 4x1,5x1 cm a váhu pouhých pár gramů. Řemínek je gumový a je zakončen očkem, tedy nehrozí, že vám hodinky sklouznou z ruky. Dále zde nalezneme 0,91 palce velký OLED display, jenž je velice jednoduchý a černobílý. Ovládání probíhá pomocí tlačítka ve spodní části displeje. Náramek disponuje voděodolností do 5 atmosfér a je poměrně bitelný, tedy za předpokladu, že na něj přímo neupadnete. Baterie má kapacitu 100 mAh a samotná výdrž se pohybuje okolo 8 až 10 dnů v závislosti na nastavení a používání. Nabíjení probíhá skrze dobíjecí dock a trvá zhruba 2 hodiny. Co tedy náramek umí? Samotný vám zobrazí ušlé kroky, vzdálenost, spálené kalorie, dobu chůze či běhu, ale také dobu spánku či dobu neaktivity během dne. Samozřejmě měří srdeční tep a lze na něm spustit dvě přednastavené funkce – běh a plavání. Odchylka od kontrolního náramku byla zhruba 5%, což není nic hrozného. Plus nechybí ani obvyklé notifikace, jako SMS zprávy, telefonáty či Facebook. K náramku je poté přidružena aplikace Huawei Wear, která spíše slouží pro nastavení samotného náramku. Pro podrobnější informace o vašich aktivitách je třeba doinstalovat aplikaci Huawei Health. Další zde máme náramek Carneo Smart U7. Tělo je plastové a má trochu větší rozměry než u předchozího náramku, tedy 5x1,7x1 cm. Řemínek je taktéž gumový, avšak jeho povrch je tentokrát patný a příjemnější na kůži. Plus je konec opatřen kovovou přeskou a dvěma jisticími očky. Displej je 0,9 palce velký, jednoduchý a pouze černobílý. Ovládání probíhá pomocí tlačítka v jeho spodní části. Jak jsem říkal, náramek je masivnější a navíc vybaven odolností IP67, tedy vydrží nějaký náraz či koupel. Baterie vydrží na jedno nabití zhruba 7 až 9 dnů v závislosti na míře používání a vašeho nastavení. Dobíjení probíhá pomocí dokovací stanice a zabere zhruba 2 hodiny. Funkce jsou zde podobné jako u předchozího náramku, tedy zobrazí se vám kroky, vzdálenost či spálené kalorie, dále tlak, srdeční tep či doba spánku. Náramek vás také upozorní, že dlouho sedíte a je třeba se protáhnout. Odchylka od kontrolního náramku byla menší a pohybovala se okolo 3%. Samozřejmě zde nechybí zobrazení notifikací z vašeho smartphonu. Náramku je přidružena aplikace s názvem H-Band, ve které lze nastavit jak samotný náramek, tak také zobrazit podrobnější informace o vašich aktivitách. Plus zde lze spustit přednastavenou funkci běh. Třetím testovaným je náramek Cellular Line EasyFit HR. Tělo je opět plastové a jeho rozměry činí 4x2x1,5 cm a váha se pohybuje okolo 40 gramů. Řemínek je gumový, zakončený očkem a je eventuálně vyměnitelný. Displej je zde trochu jiný. Je dotykový a disponuje černobílým OLED zobrazením o velikosti 0,91 palce. Náramek je voděodolný, avšak výrobce se zmiňuje pouze o potu a vlhkosti. Plavání či sprchování bych tedy nedoporučoval, a to již z toho důvodu, že samotné tělo hodinek je vyjímatelné a zakončené USB portem pro dobíjení baterie. Nabíjení zabere přibližně 1 hodinu a samotná výdrž se pohybuje okolo 3 až 4 dnů. Co do funkčnosti, nalezneme zde možnost měření kroků, vzdálenosti, spálených kalorií, ale také měření srdečního tepu či ovládání hudby. Náramek také monitoruje váš spánek či vám zobrazuje notifikace z vašeho telefonu. Odchylka se zde pohybovala okolo 3%, což je dobré. Přidružená aplikace nese název EasyFit HR a lze v ní nastavit samotný náramek, cíle jako například počet kroků či dobu spánku a dále zobrazit podrobnější informace o vašich aktivitách, spánku a tepové frekvenci. Dalším chytrým společníkem je náramek Verifit AX. Tělo je jak jinak než plastové, avšak tentokrát je poněkud menší. Rozměry činí 3,5x1,5x1 cm a váha je opravdu malá, takže náramek na ruce skoro ani necítíte. Řemínek je gumový, odnímatelný a postrádá jakákoliv jisticí očka, tedy hrozí vyšší riziko jeho ztráty. Displej je také menší a nalezneme zde pouze 0,86 palce velký černobílý OLED displej bez dotykového ovládání. Náramek se ovládá pomocí tlačítka ve spodní části displeje. Náramek je dále voděodolný, avšak moc bych to neskoušel. Odnímatelný řemínek totiž skrývá USB koncovku pro dobíjení baterie a styč s vodou bych moc nedoporučoval. Baterie má výdrž okolo 2 až 3 dnů a doba nabíjení se pohybuje okolo 2 hodin. Odchylka od kontrolního náramku se poté pohybovala okolo 3 až 4%, což je slušné.
Z funkcí zde nalezneme monitor srdečního tepu, krokoměr, ušlou vzdálenost, spálené kalorie či dobu trvání dané aktivity. Plus lze zapnout funkci běh. Náramek také nezapomíná na notifikace či monitor spánku. Přidružená aplikace nese název Verifit a lze v ní nastavit samotný náramek či zobrazit podrobnější informace o vašich aktivitách. Aplikace poměrně nápadně připomíná aplikaci EasyFit, která se nachází u předchozího náramku. Nyní se podíváme na náramek Mivia Essential 350, který se od předchozích poměrně liší, tedy alespoň co do vzhledu. Nebál bych se říct, že tento náramek na první pohled spíše připomíná hodinky. Je totiž poněkud větší a navíc je doplněn o kovovou destičku, která má dodatečnou funkci k tepovému senzoru. Rozměry náramku jsou 4,5×2×1 cm a váha se pohybuje okolo 35 gramů. Řemínek je gumový, avšak příjemný na dotek a je zakončen kovovou přeskou a jisticím očkem. Typ displeje je neznámý a má velikost pouhých 0,48 palce, což mu však neznemožňuje zobrazovat požadované informace dobře a čitelně. Ovládání je poté provedeno pomocí tlačítka na pravé boční straně. Baterie má výdrž okolo 5 až 6 dnů v závislosti na míře používání a měření. Dobíjení poté probíhá skrze dokovací stanici. Odchylka od kontrolního náramku byla poměrně rozumná a pohybovala se okolo 3%. Z funkcí zde nalezneme počet ušlých kroků, vzdálenost, spálené kalorie, ale také měření srdečního tepu či dobu vaší aktivity. Samozřejmostí jsou také notifikace ohledně aplikací jako Facebook, WhatsApp či SMS zpráv. Aplikace, která je zde dostupná, se nazývá Mivia Essential a krom obvyklého nastavení náramku a detailnějšího zobrazení vašich aktivit, také dokáže provádět zdravotní měření, jako je například zdravotní a tělesní index. A jako takový malý bonus si zde představíme designově poměrně zajímavý náramek Fitbit Flex 2. Tento náramek je zajímavý tím, že nemá žádný displej, ale pouze LED diody, které vám podle své barvy a intenzity blikání dávají vědět o tom, co se děje. Tělo náramku je malá plastová krabička, kterou zasunete ze spodní strany do gumového náramku. Náramek jako takový je velice malý a úzký. Výhodou je zde absolutní vodotěsnost, tedy se nemusíte bát plavání, sprchování či potu. Co pouze nedoporučuji, je potápění, a to díky vyššímu tlaku. Baterie má výdrž okolo 4 až 5 dnů v závislosti na používání a doba nabití se pohybuje okolo 1,5 až 2 hodin. Dobíjení probíhá pomocí dokovací stanice a odchylka se zde pohybovala okolo 5%. Co tedy náramek umí? Jako samotný nic, krom tedy notifikací pomocí LED diod. V kombinaci s aplikací Fitbit se dozvíte detailnější informace ohledně vašeho pohybu, tedy kroky, kalorie, vzdálenost, dobu pohybu, dobu spánku a tak dále. Bohužel se zde nenachází monitor srdečního tepu, což mi nějak zásadně nevadilo. Je to cena za menší a nenápadný vzhled. V aplikaci dále můžete soutěžit se svými přáteli, například kdo udělá více kroků či ujde rychleji danou trasu. Závěrem si myslím, že každý náramek má své plus a mínus a je jen na vás, který se vám líbí či hodí nejvíce. Osobně jsem byl co do funkčnosti spokojen s náramky Honor Band 3 a Cellular Line EasyFit HR. Na druhou stranu co do vzhledu a nenápadnosti u mě vede náramek Fitbit Flex 2.